upravit svůj vlastní internet. V každém případě, vážení přátelé, dobrý den, dobrý večer, přeju vám tady z Headquarters Život bez hranic, v podstatě z Olomouce, kde volám. Mé jméno je Robert Slovák, zdravím vás na tomhletom live streamu, kde budeme dneska mluvit o tom, jak zviditelnit energii své vlastní osobní značky nebo jak vůbec zviditelnit sama sebe, protože prostě je doba, kdy bez tohohle dneska člověk, který chce nějakým způsobem podnikat, chce nějakým způsobem uspět, tak ve skutečnosti nemůže fungovat bez toho, aby dokázal se nějakým způsobem prezentovat, aby dokázal být viděn, aby nějakým způsobem zaujmul, aby k sobě prostě přitáhnul pozornost a ve skutečnosti jej lidé následovali, využívali nějaký jeho rád a postupně třeba využívali i jeho produktů, služeb, nakupovali ty věci a člověk, který tohleto umí, tak samozřejmě může z tohohle fungovat, může z toho mít určitý jakoby životní styl. Takže o tom se dneska budeme s Edit bavit a budeme se o tom bavit v rámci nějaké, dejme tomu, říkali jsme si Edit tak nějak půl hodiny, ale uvidíme, jak se nám to podaří, protože mám takovou jako zkušenost, že se nám to často protáhne, ale budeme se snažit to udržet někde kolem té půl hodiny jako takové. Edit mi říkala, že to bude hlídat, takže myslím si, že to bude fajn. V každém případě, jak už jsem říkal, mé jméno je Robert Slovák, zastupuju, nebo prostě jsem majitelem webu životbezhranic.cz a ve skutečnosti dneska tady mám milou povinnost přivítat až z daleké Prahy. Dámy a pánové, z daleké Prahy, kde teďka byl nedávno hodně moc sněhu a Praha byla totálně kompletně zasypaná, zasekaná, nic se tam prostě nehýbalo, tak dneska už to taje a už je to fajn a my tady s Edit dneska právě dáváme dohromady jeden takový krásný super webinář a budeme se bavit o tom, jak dát dohromady právě tu svoji osobní značku. A já než dříve předám Edit její slovo, tak bych rád o ní něco, pár věcí nějakých řekl, které mi o sobě prozradila a pak už dám prostor. V každém případě, Edit, vlastně nevím přesně, jak dlouho se zabýváš těma věcma, které děláš kolem té osobní značky a kolem vlastně vůbec té energie, jakoby vytvoření kolem té osobní značky, ale to nám jistě povíš, ale řeknu, že v podstatě ty se zabýváš hodně tím, že vlastně jsi trenérka jakoby sebeprezentace, vlastně trénuješ lidi k tomu, aby byli schopni vlastně prezentovat se nějakým způsobem, takzvaně, jestli jsem to správně pochopil, aby byli v podstatě likeable, to znamená, aby lidi měli rádi, aby nějakým způsobem lidé na ně reagovali a aby v podstatě se dokázali nebo ti návštěvníci, nebo respektive potenciální zákazníci třeba, aby v podstatě jakoby následovali a dokázali se v podstatě jakoby propojit nebo shodnout s tím člověkem, který vlastně je pod tvým vedením a vlastně tu svoji značku nějakým způsobem jakoby prezentuje. Jsem to pochopil jakoby správně. Ale když tak nás uvedeš na nějakým způsobem na pravou míru. Rozma, trénuješ lidi před kamerou, před fotoaparátem a pravděpodobně trénuješ i lidi ve smyslu toho, že když mluví třeba někde na veřejnosti, aby dokázali ze sebe dostat přesně ty věci, které vlastně to publikum osloví a přitáhne je k ním a tím pádem tam byla vytvořena nějaká jakoby důvěryhodnost, důvěra a v podstatě mohlo tam dojít k tomu, že vlastně to publikum jako takové bude nakupovat produkty, služby, bude podporovat toho daného člověka a vlastně dojde tam k nějaké jakoby spolupráci. Asi tak to za mě všechno. Říkal jsem to tak nějak správně, Edit, dám ti slovo, když tak to prouprav. Roberte, já žasnu. A protože mám papír na to, že jsem učitelka, jsem učitelka, dávám ti obrovitánskou jedničku s hvězdičkou. Protože to, co jste tady předvedl, to bylo neuvěřitelné. Já myslím, že bychom teď mohli klidně i skončit, protože vlastně to, co jsi předvedl, byla přesně živá ukázka toho, jak by to podle mě mělo vypadat. Byl jsi pro mě zábavný, zářil jsi, srozumitelný, stručný, bylo to jasný, úplně teda wow. Fakt. Super, děkuju. No, paráda. Takže já ti děkuju teda za to, tohle to je úplně... OK, děkuju, tak super, tak to mám dobrou zpětnou vazbu. No ale pojďme k tobě, jak ty ses vlastně dostala k tady těmhletěm věcem, protože já si myslím, že každý z nás, kdo začal nějakým způsobem jako podnikat, nebo prostě začal jít po nějakém úspěchu nebo prostě rozhodl se k nějakým jako neúplně běžným krokům nebo neběžnému životu, tak v podstatě má zatím nějaký jako příběh, má tam nějaký jako bod, který byl pro něj jako rozhodující a víceméně byl tam nějaký jako zlomový okamžik, kdy člověk v podstatě se rozhodl, hele a dost, anebo něco a prostě začal jsem ty věci dělat, začal člověk dělat věci jinak, než do té doby třeba. Mm-hmm. Jak jsi to měla ty, povídej nám, trošičku popovědět nám o tom svém příběhu. No, máš absolutní pravdu, věřím tomu naprosto stejně, že za každým úspěšným projektem, nebo za každým projektem stojí podle mého jedinečný příběh, který opravdu má smysl sdílet. A k tomu právě vedu své klienty. A teď, jak to začalo se mnou? Já jsem před 2 roky prodala svoji značku Strollering. Ano, ne, pozor, ne storytelling, to je právě umění vyprávět, ale Strollering. Od slova stroller, což je kočárek. Aha. Takže vlastně volně přeloženo kočárkování, dejme tomu, šlo o cvičení s kočárkem. Ano, intervalový trénink, maminky v parku se sešly a dali si do těla, takže dynamická sportovní chůze a tak dále. A bylo to, začalo to před, vlastně teď už jsem o 9 lety, tenkrát po narození mé dcerky. No a tam to tenkrát začalo. Tam začalo to, co dělám teď, ano, protože před 2 lety jsem tuto značku prodala. Aha. A vlastně mě to vedlo tady do toho bodu, kdy učím vlastně schopnosti prezentovat sebe a to, co dělám. Ano. A proč to takhle začalo? Protože ten strollering, to cvičení s kočárkem, ano, měla jsem štěstí, byla to díra na trhu tenkrát. Ano. Ale to vůbec neznamená, že jako díra na trhu rovná se úspěch, podle mého, vůbec. Můžeme prostě fakt vychytat díru na trhu, ale protože zkrátka do toho nedáme to, co je potřeba, a podle mě je to ten příběh, ten svůj osobní příběh, tak to nemusí zákonitě vést k úspěchu. Takže byla to díra na trhu, ano, plusy pro mě, ale já jsem si až zpětně, až po těch 7 letech, 8 letech toho podnikání tenkrát, uvědomila, že ten úspěch té značky Strollering, cvičení s kočárkem, stál na tom mém osobním příběhu. A ten osobní příběh byl o ženě 32, 33, po prvním porodu, 15 kg nadváhu, taková mírná deprese doma, manžel, kterého ta žena, ta žena nesmírně milovala, tak byl pořád v práci, neměl čas, nezvedal telefony, protože pracoval, ona byla sama, chodila do toho parku sama, úžasné miminko, všechno prostě bylo nádherné, ale ona se cítila nedobře. A tak si jednoho dne začala u toho kočárku cvičit. A ejhle, o 7 let později prodávala celorepublikovou značku. Ano, opravdu s erkem v kroužku, úplně se vším jako brand. Opravdu wow. Úspěšnou celorepublikovou značku. A tento příběh jsem vyprávěla. A mě už samotnou přišlo, říkám, to není možný, to přece, to ne, to nemůže už nikoho zajímat, už prostě, co bych si tam do toho přidala. Přísahám, že byla jsem s tím příběhem v televizi, v rádiích, noviny a tak dále. Opravdu jako snídaně znovu, pokud to něco znamená. Pro mě tenkrát ano, já jsem byla poprvé v televizi, takže několikrát ve snídani znovu, několikrát prostě v dalších pořadech a tak dále, právě rádia. A všude vlastně se mě samozřejmě ptali na to, co jsi se zeptal ty, jak jsi se k tomu dostala. A já jsem říkala tenhle pravdivý osobní příběh, který jsem teď tady řekla velice tak jako odlehčeně. Pokud diváci budou mít zájem, tak na mých stránkách je tam vlastně záznam z jedné velké akci, Milionová žena se to jmenovalo, kde stojím na pódiu a vyprávím ten příběh dopodrobna opravdu, jak byl. Aha. Takže ono, vlastně ten produkt, ta služba, kterou já jsem nabízela, to cvičení s kočárkem, a byla podle mě, nebo je úžasná, protože stále pokračuje, i přesto, že já už nejsem majitelka. Ale já jsem si to uvědomila až potom, Roberte, že ten největší vlastně, ta přidaná hodnota tomu byl ten můj příběh. A protože jsem podle mého vypravěčka a baví mě vyprávět. A když bychom spolu šli na pivo, takhle s partou, tak většinou to skončí u toho, že já mám slovo a vyprávím. Zkrátka je to dar, o kterém jsem nikdy nevěděla, že by mě mohl živit. Aha. Což se zase dostávám k dalšímu pointu, že hodně často se nám právě potom stane přesně to, co píšou ve všech knihách. Dělejte to, co vám jde nejlépe, co ani nevíte, že děláte. Aha. Takže mě by opravdu nenapadlo, že bych se mohla vlastně živit vyprávěním, nebo vlastně jako úplně, když takhle řeknu. Ano, takže to je ve stručnosti, jak jsem se k tomu dostala. Ten osobní příběh stále dokola. Protože a proč? Protože ten osobní příběh vesmír to zařídil tak krásně, že většinou neprožíváme my sami, ale prožívá ho spousta dalších lidí a tím pádem, když ho zveřejníme autenticky, přirozeně, jako tak, jak my jsme. Já vůbec neříkám, že všichni musí takhle mávat rukama jako já vůbec, naopak, protože jako to ještě se k tomu dostanu. Takže tou naší jedinečnou formou ho vyprávíme a vlastně vzpomínáme na to, jaké to opravdu bylo se vším všudy, tak právě to je ten moment, kdy všichni, ať o té síle storytellingu, toho umění vyprávět víme nebo nevíme o té síle, tak všichni se nakonec připojíme k tomu, pokud to s námi rezonuje. Aha. Tam je podle mě strašně důležité to propojení, no? Že vlastně jako máš pravdu, s tím absolutně souhlasím, že vlastně to mám zkušenosti ze svého podnikání vlastně víceméně, že když do toho dá člověk tu svoji osobní energii, tak i když dělá třeba nějaké věci, které dělá i někdo jakoby jiný, tak stejně se k tobě jakoby přidávají lidé, kteří se vlastně na té energii nějakým způsobem jakoby vezou vlastně víceméně, nebo nějak tam dojde k nějakému propojení, možná i z hlediska toho jejich osobního příběhu a prostě tam se něco, tam je nějaká konex, prostě propojení nějaké, je tam něco, co se jakoby dobře potká, takže s tím souhlasím, že ta energie je tam jako strašně důležitá. Souhlasím. Mě by zajímala jedna taková věc, nevím, jestli to je, jako chceš na to odpovídat, no pokud ne. Pardon? A trošku se mi sekáš, Roberte, nevím, jestli tobě taky? Ne. Ne, v pohodě, já jsem si nespověděl. Na to ještě navážu, jak přesně říkáš tu energii, ano. Tak vlastně ono se to tak docela lehce řekne, že? Ale čím víc o tom víme, tím víc možná jsme hodně třeba... tím víc můžeme být bloklí. Čím více víme o tom, že bychom měli být přirození, tak tím vlastně o to víc, kolikrát nevíme, co ta naše přirozenost je. A to jsi mi nahrál na další věc, že vlastně předtím předchází, já jsem si vlastně storytelling, to umění vyprávět, story, příběh, telling, vyprávět. Storytelling, umění vyprávět rozdělila na dva body. Že ten, kterým jsem začala, to umění, ta schopnost zviditelnit sebe, svoji energii, svou značku, své projekty skrze svůj osobní příběh, poutavý, autentický, jedinečný, tak to je vlastně až ten druhý krok. Předtím, podle mého, k čemu jsem se já dostala, předchází storytelling ve smyslu změny energie vyprávění toho příběhu. Protože my, když jsme si volali a ty jsi mě oslovil, zda bych do tohoto webináře šla, tak jsme právě tady o tom, jsme to naťukli v tom telefonu, že vůbec jako story, nebo zviditelnění své značky skrze storytelling, skrze ten příběh neznamená, že vám teď tady začnu vyprávět, co moje babička, děda, jo, sourozenci. Tak usnete, Roberte, usneš, jen na to tata usneš. Ano. Tam jde opravdu vypíchnout to nejdůležitější a nejen to vypíchnout, ale právě tu energii tam udělat takovou, že nám se to bude dobře říkat a tím pádem, když se uvidíme, jak to říkáme, tak nás to bude bavit. A když to baví nás, tak to baví ostatní, je to tak. Jo. Ano. Není to psychoterapeutický jako příběh, že vám tady budu vyprávět, hele, to bylo to mé dětství, jo, a tak. No vůbec. A proč to říkám? Protože spousta lidí to tak dělá, že napíše nebo prostě zviditelní nebo zveřejní ten příběh, jak to bylo fakt strašný, jo, a těžký a krutý. A já vůbec neříkám, aby lhali, když to bylo krutý a těžký, ale jenom vedu ty klienty k tomu, aby se to dobře poslouchalo, aby ten message je vlastně, ten message má být vždycky přece povzbuzující, povznášející. A kolikrát my lidé dokážeme tím příběhem, ať je jakkoliv zajímavý, jako jo, oni vypráví o tom, jak cestovali, jak tohle. A přesto tam může dojít k tomu, že vlastně já budu cítit útlum, nebo prostě jako ta energie tam bude odcházet ode mě jako od posluchače. Takže já můžu vyprávět tragické věci. A neříkám veselé, ale jenom ten první krok je pro mě změna energie toho příběhu. Ne změna příběhu. Ten příběh zůstává stejný, ať byl jakkoliv tragický, nebo vtipný, nebo tak. Ale změna energie, to jak, to říkám. A ještě jednou opakuju, je potřeba, podle mého, já věřím tomu, že je potřeba to říkat tak, aby když já se na to podívám, tak mě to bavilo. A když to říkám, tak aby mě to bavilo. A bavilo znamená, že dostávám energii. Ne, že se utlumuju a tím pádem utlumuju ten zbytek. Tak to je něco, čemu já věřím, protože já energii mám jako energii. Ano? Já jsem Edita energie, takže já to mám jako opravdu tu energii spojenou tady ta forma energie. A přitahuju lidi, kteří věří nebo cítí tomu stejnému. Tak bylo to srozumitelné, Roberte, řekni mi. Jo, protože je fakt, že znám spoustu lidí, kteří třeba, i jsem je učil takzvané to I-story, to znamená vyprávět vyprávění svého vlastního příběhu, a když vlastně oni mi to jakoby zpětně jakoby říkají, a vlastně třeba trénujeme, nebo prostě to na mě zkoušejí, tak oni to začnou brát od toho, že prostě začali základní školu a tu studovali tam a střední školu tam a vysokou školu tam. Vlastně je to nezajímavé. Jo, to znamená, toho posluchače vlastně ta pozornost rychle ztratí pozornost, ten posluchač jako takový. Pardon. Ale on to může říct, jo, protože já mám třeba geniální prostě zážitky ze střední školy, že jo. Jsem asi vypadla? Ne, já jsem slyšet, ale nejsi vidět z nějakou důvodu. A teď už jo, teď už dobrý, teď už v pohodě. Už jo, dobře, tak na chvilku to vypadlo. Tam jde o to, že člověk ví, proč to říká, protože tu základku a střední školu klidně může říct, když to bude mít spát, bude to vtipné, veselé, prostě a tak dále. A hlavně, ale to bude mít samozřejmě souvislost s tím obsahem, který chce opravdu sdělit. Takže on to tam klidně může říct, to není jako, že vlastně... Nebo já nevěřím, že základka a střední, já věřím, že prostě fakt všichni tam máme perly. Ale právě dokázat vlastně ty perly fakt z těch příběhů vyndat a udělat z nich nádherdelník. Jo, tak... Moc krásně. Edit, nevím, jestli je to správná otázka. Proč jsi rozhodla vlastně prodat tu firmu, nebo respektive prodat tu značku jako takovou? No, děkuju za tu otázku. Bylo to... nevím, jak vy muži, ale my ženy teda máme občas takové ten pocit, který se hodně těžko popisuje, ale je velice silný. Ano. A asi intuice, jakkoliv tomu nazveme, ale byl to zkrátka pocit, že je dokonáno. Já jsem věděla, že té značce už nemůžu přinést nic jiného. Okay. A vlastně pokud bych si ji nechala, tak by to bylo jenom ze zištných důvodů, protože to bylo bravurně rozjeté, byla celorepubliková expanze do zahraničí, vědělo se o tom a tak dále. Jo? Bylo to perfektně rozjeté, ale co ta značka pak už potřebovala, a to bylo podle mě už fakt ten business, tak tam já jsem věděla, že už bych možná byla na škodu. A bylo to těžké rozhodnutí vlastně na jednu stranu, protože právě říct s Bohem něčemu, co jste vypili, já jsem to, jako to byla, že jo, to mě napadlo v parku po 6 nedělí a začalo to, takže fakt tomu říct s Bohem, se vším všudy a předat, a bylo jakoby těžké na jednu stranu, ale tak obohacující a úžasný zážitek, takže... Krásné, ale jakoby dává mi to smysl. Super. No a jak se teda vlastně vůbec dostala jakoby k tomu podnikání? Předpokládám, že jsi nepodnikala od jak živa, ale že jsi měla nějaký jako, nevím, normální standardní život a posledně se rozhodla. Normální život než podnikání. Jsi ten normální, no. Že jo? Ne, ten šílený podnikatelský. No. Ano. Hele, v podstatě já jsem teda právě ten normální, nepodnikatelský skoro neměla. Já jsem teda, jak jsem už zmínila, jsem učitelka, ale vlastně do školství jsem nikdy nenastoupila tak, jak by se mělo řádně. Když tak to byly jenom nějaký výpomoci na chvilku a tak ťuk, někdo prostě byl nemocný, tak jsem zaskočila a tak. A vlastně jsem fakt, pracovala jsem asi tak jako řádně, asi 3 roky maximálně. No, jinak prostě zkrátka, a to zase geniální otázka, protože podle mě tohle je tak důležité vědět, proč chceme podnikat, ano. A zase, já jako žena musím říct, že mě to tam, to je vášeň, jako pro mě je to vášeň, pro mě je to vzrušující, pro mě je to opravdu něco, co mě od jak živa přitahuje, protože to zase cítím jako umění, to je taková darda sebepoznání. Ano, a nalití si toho červeného, čistého vína, červeného, jo. Čistého, jo, a tak. Jo. Protože tam se snoubí úplně všechno v podnikání, všechno. A ta vášeň, podle mého, ta touha, to, do toho jít musí být větší než ty strachy, jakože tam jsou obrovské strachy. Samozřejmě. Absolutně šílené strachy, které se mnohdy i opravdu stanou třeba, jo. Ale tak podle mého je to fakt vášeň a ta vášeň ve mně ještě ani na moment neuhasla a je to prostě, no, je to opravdu celoživotní takováhle prostě touha i tímto směrem. A kamarádka, ještě ke všemu to mám posvěcené od kamarádky, která mi právě asi nějak u druhé skleničky vína řekla, že jsem nezaměstnatelná údajně. Pak jsem řekla, tak jo. No. Takže pokud máte takovýhle kamarády, tak ty vám v tom taky můžou pomoct. No. Paráda. A ta touha je fakt jako důležitá. Tam je potřeba mít ten žár, drive, prostě je potřeba. Já si taky vzpomínám, prostě mě se to teda pojí s jedním jako příběhem. Ještě prostě za... Jak jsem malý kluk, nevím přesně, kolik bylo, ale můj táta četl někde v novinách nebo prostě v nějakém časopise o mladých klucích, kteří v podstatě dali dohromady svoji značku na redka, jestli to správně říkám, prostě na takové ty jednokusové cigarety v podstatě. Aha. A vybudovali na tom obrovský biznis, nevím, kdy to bylo, 95., 6., 4., nevím, nejsem si jistý, ale mě to hrozně inspirovalo a zůstalo mi to jakoby v hlavě. A pár takových jako momentů v tom svém nějakém jakoby příběhu mám, kdy prostě jednoduše mě to pořád jakoby vlastně ten mozek neustále, aha, budeš muset jako podnikat, budeš muset nějakým způsobem podnikat, budeš muset, a já jsem vlastně na vysoké škole, nebo na střední škole už jsem se dostal nějakým knihám, na vysoké škole jsem začal, takže jakoby taky mě to vedlo nějak tímhletím způsobem. A je fakt, že prostě od začátku, od velmi raného věku jsem tam měl nějakou takovouhle touhu. Super, takže máme podobně. Edith, zeptám se tě na ten tvůj příběh jakoby s Lískem. Měla jsi tam třeba nějakou, jakoby, já nevím, nějakou zkušenost nebo nějaký jako zážitek, s čím se potýkala a případně jak jsi to jakoby překonala? Měla jsi tam nějaký takovýhle moment, kdy jsi řekla sakra, nebo prostě už jakoby toho mám plné zuby, vykašlu se na to. A prostě nějak se to jakoby změnilo, nebo měla, pamatuju, vybavuješ si nějaký takový moment zlomový zase, kdy prostě to možná po tobě chtělo více odhodlání, větší závazek třeba, větší odpovědnost převzít. Měla jsi tam něco takového? Vzpomínáš si na to, nebo to šlo všechno jako easy peasy, snadno, lehce? Roberte, všechno šlo úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Ne, tak samozřejmě. A protože mluvíme o energii značky, tak jako fakt podle mě je opravdu 99% lidem se stane to, že se setkají v tvář tomu strachu ze zviditelnění. My toužíme být viděni, jako ta značka by byla viděna, aby se o nás vědělo. To je asi jako záměr každého podnikatele. Ale potom setkat se tváří v tvář s tím strachem, jakože vlastně ta značka jsme my, svým způsobem, většinou. Takže vlastně opravdu překonat ten strach, který je naprosto takhle maličký, vám říkám. On vypadá jako obluda šílená. A já vám říkám a svým klienty učím, že je takhle maličký. Takhle malinký, ten tam skoro není, ano. Ale právě jako monstrózně se tváří, že zviditelnit se a vůbec najít tu odvahu, jako vyjádřit to naše co, proč, jak děláme, tak je vlastně šílené. A hodně často se pořád stále děje, a prostě je to normální vývoj, že zviditelňujeme jenom tu naší službu, to, co děláme. Jo, takže prodávám ponožky, tak prostě ukážu ponožky. Tak, tečka. Prostě mám tady nové ponožky a tady ty a tady ty. Jo, a k tomu vždycky vyždím ze sebe nějaký text. Jo? Nebo to vyždíme někdo za mě. No a já vlastně díky tomu strolleringu, tomu cvičení s kočárkem, opravdu, jak jsem se fakt, jako by k tomu, to je neuvěřitelné, jak se dostáváme k těm věcem, tak já vlastně vedu klienty k tomu, aby si uvědomili, aby procítili ten svůj osobní příběh, protože v něm je obrovská síla a opora, vaše opora. A ten příběh zviditelňovat a sdílet ze všech možných úhlů pohledu, ale ze všech. To znamená podle mě nejzábavnější a nejúžasnější forma marketingu, a takže storytellingu toho vyprávění nebo sdílení. Nejúžasnější pro mě forma je zviditelňování zákulisí té značky, ano, nebo toho podnikání. Aha. A zákulisí znamená zatím jste vy, za těma ponožkama jste vy, takže vás ve všech různých, a teď ty sociální sítě, to je taková úžasná věc. Já vím, že na to všichni nadávají a tak, a já to miluju, protože to je zdarma, je to tady a je to neuvěřitelný trénink právě posílení sebevědomí. Aha. Ano. A vlastně vůbec zkoušet si sebeprezentace, protože určitě víte, že třeba stories na Instagramu nebo na Facebooku, tak ty tam jsou jenom 24 hodin, takže když to tam fláknete a bude to šílený, tak jenom 24 hodin a je to pryč, ano? Ano. A i tak to můžete vymazat, samozřejmě, ano. Ano. No, takže zviditelňování té energie a ten strach, vlastně překonání toho strachu, protože máme pocit, jako fakt hodně lidí má pocit, že oni nejsou zajímaví, že ty ponožky jsou zajímavé. A ty ponožky ale budou zajímavé kvůli vám. Proč jste se k ním dostali, jak vás napadlo udělat tady ty proužky, proč zrovna tenhle materiál, kde ho berete ten materiál, jak to šijete, kolik máte zaměstnanců, ukažte mi vaši dílnu, jo, pracujete každý den, nebo pomáhají vám děti, prostě a co na to vaše žena, nebo váš muž, ano, nosíte ty ponožky vy každý den, nebo nosíte třeba konkurenční ponožky, všechno mě to zajímá a tohle, když budete sdílet, tak vás budu hltat a jasně, že si ty ponožky koupím, úplně takhle. Ale já si je koupím už jenom jako dodatek, jestli mi rozumíte, protože budu hltat vás. Jo, takže to je ono, a tak jenom odpovídám teda na tvou otázku, s čím jsem se potýkala. A vlastně zase budu mluvit za ženy, dovol mi prosím, že fakt nízké sebevědomí a kort třeba hodně často právě, já vlastně celou dobu hodně pracuji se ženami, protože strollering, cvičení s kočárkem, samozřejmě byly ženy, maminky. A tam vlastně se to takhle pomaloučku posouvalo, že jsem vlastně zjišťovala, že byť to miminko máme úplně jako prostě ve 30+, takže záříme sebevědomím většinou, tak stejně se tam pak něco stane a máme jedno a více dětí a najednou jako by z nás něco vyprchalo, nebo máme pocit, že nám uniká něco z těla. Nevím, jak to máte vy muži, pak to určitě řekni, Roberte, mě to nejvíc zajímá. A jako by nás něco, jako by, a teď to chceme, teď nevíme vlastně, a teď vlastně ta rodina, a teď jako jsme teda úplně full time matky, anebo ale vlastně jako cítíme ten vnitřní hlas, že máme i svůj život, že? A teď to je obrovské téma sebevědomí, sebehodnoty, sebeúcty samozřejmě. A tuto já jsem začala vlastně budovat právě skrze kameru a je to terapie kamerou. Takže já se teď živím storytellingem, to, co vám tady celou dobu vyprávím, že učím klienty toto, co tady slyšíte. A plus terapie kamerou, a to jak fotkou, tak videem. A co se v nás odehrává? A to si můžete zkoušet sami, k tomu ani nepotřebujete trenéra, jo, když jako, je to úplně jasný. Ale mnohdy teda nadmíříte na sebe ten foťák a teď co se ve vás odehrává. Co všechno se ve vás odehrává. A tohle, když umíte pojmenovat a umíte se na to posvítit, tak to je to sebevědomí, protože máte vědomí sama sebe, úplně to jasný, máte vědomí, co vás tam ovládá, co vám říká, nech to, je to trapný, ne, to tam nemůžeš dát, Maria, a tak dále. Tohle všechno jsme tím zmítáni a nejdeme, jako neukážeme to, co naše fanoušky a naše klienty nejvíc zajímá a co je fakt funkční a je to přirozené. Roberte, musíš mě zastavit, prosím tě už. Víš co, to je úplně jako parádní, protože je fakt, že já to mám svoji vlastní zkušenost, kdy prostě jsem dával nějaké první věci, první videa, první live videa a jako video jakž takž ještě, jo, po nějakém tréninku v pohodě, ale live video, hej, tak to jsem byl spocený absolutně všude, kompletně všude, protože fakt to je něco, překonat na ten strach. Ale když jsme u toho strachu, máš ty nějaký návod, který třeba učíš lidi, jak se poprat s tím svým strachem, protože spousta lidí jako má ten strach a vlastně nechají to být a nic s tím neudělá. Já to překonám, takže teda jako krok za krokem se snažím ho překonat, protože taky samozřejmě někde je, ale jak ty to učíš ty své klienty třeba, jakoby, když mají překonat ten svůj strach a mají se potýkat tváří v tvář kamery? Tak já právě fakt využívám tu sílu té kamery, která je pro mě naprosto úplně wow. Pro ženy třeba učím je sílu autoportrétu, neříkám selfiečka, protože selfiečko je fakt třeba pro mamku, čau mami, jsem tady na horách, jo. Ale autoportrétu, jako umění vyjádřit skrze tu fotku svoji momentální energii. Ano. A teď ta energie se u nás žen, zase budu říkat hodně často měník, to si možná pánové všimli. A teď já, teda moje prezentace, jako, nebo ten face, který já ukazuju, je extrovert. Ale to vůbec neznamená, že nejsem introvert. Jsme všechno, jsme oba dva. Akorát, že teda jsem si zvolila pro tento život extrovert pro vás, takhle diváky, protože je mi v tom dobře. Ale jakmile teď skončíme, tak půjdu do introverta. Úplně ho miluju z toho svého introverta, ano. A to máme i naopak, když jste introvert, tak váš extrovert chce nejvíc ven a nekecejte, že ne. Jo, tak o tom to je další webinář na 2 hodiny. Ale v ten moment právě ten autoportrét můžete vyjádřit, i přesto, že jste extrovert, tak můžete vyjádřit svého introverta. A jako žena můžete vyjádřit zrovna třeba ten svůj pocit, který máte. Nemusíte ho vůbec pojmenovat. Ale tam je to naladění na tu čočku. Splynutí, úplně jako splynutí sama se sebou a s tou kamerou. Je to fascinující. Je to fascinující. A teď přesně, samozřejmě na začátku chodí, úplně jdeme do těch naučených, ježiš, ne, to je trapný, teď to už jsem to tady předvedla milionkrát. Ne, tohle prostě vůbec. A teď vás to bičuje. A zase odpověď na tu tvoji otázku, dlouhá odpověď, promiň, Roberte, ale je, že prostě se na to vykašlat. Vědět, že to je jenom ten strach, který machruje. On machruje. On dělá ze sebe monstrum. Víte takový ty karikatury, že si posvítíme baterkou na něco pidi a ten stín je obrovský a strašidelný, ale potom vlastně jenom je to ten stín, že jo. Je to nějaký ten lom světla, nevím, tam jsem chyběla ve škole. No, takže on to na nás jenom zkouší. A ta kamera mi slouží k tomu, proč jsem vlastně skončila u té kamery, jak u foťáku, tak u videa. Protože je to pro mě něco hmatatelného a pro ty klienty taky se zdá být. Jo? Není to taková ta terapie nebo coaching, když jdete one to one, prostě sedím proti někomu, ten se mě ptá otázky, jasně, to je taky super, ježišmarja, prošla jsem toho mraky. Ale tohle je úplně geniální, protože jste tam vy a ta čočka a teď. A teď vlastně tam... Vlastně vy vůbec nikoho nepotřebujete. Tam je to neuvěřitelné. Roberte, zastav mě, je to neuvěřitelné. Já jsem tím fascinovaná. Je to super. Jo, to je jako je fakt, že tohle hrozně moc lidem pomůže. Když tohle začnou dělat, tak jim to vlastně jako s tím sebevědomím jako pohne nahoru. To určitě jo, to souhlas. A přesně ještě doplním to, jak se říká ty live vysílání. Že tohle zažívá každý a prostě podle mě i profesionální herci, já se koukám na rozhovory a oni říkají, že před každým představením mají nervy a tak dále. A jde jenom fakt o to, jak sami se sebou dokážeme jako pracovat. A kam nás to táhne, protože zase znásilňovat se do videí a do fotek, když prostě ne, tak ne. Tak prostě jste geniální v psaném textu třeba. A je to. A dáváte tam profi fotky. Je to úplně podle mě v pořádku, ano. A zveřejňujete klidně i tenhle ten svůj nějakým způsobem strach. Ale chci jenom říct, jak jsi říkal, byl jsem spocený úplně všude. Tak přesně, pokud nemáte úplnou hruzu z těch videí, tak tohle zveřejnit. Takže tady mi začíná live a tady říkám, takže teď mi začíná live. Za přesně 30 sekund a já normálně, teď se musím hodit do pohody. Ano, teď úplně a teď budu jako tak. A vy nevíte, co se ve mně odehrává. A máme to každý a prostě, když tohle budeme zveřejňovat, tak je to lidský, úplně lidský. Autenticita, ano. Autenticita, tak. Jo, s tím je potřeba se naučit pracovat. Jo, to je krásné, moc pěkné. Edit, ještě mám tady pár nějakých otázek, ale myslím si, že už jsme překročili půl hodiny, takže už to tak nějak zkusíme víceméně zkracovat, řekněme, ty odpovědi. Máš nějaké třeba pár nějakých typů, jak by se lidé třeba měli jakoby propagovat? Máš něco, co by měli třeba jakoby, s čím by měli začít třeba na těch sociálních sítích? Nebo jak by měli vlastně začít? Co třeba je takový nějaký tvůj běžný postup, když někdo za tebou přijde, má nějakou třeba novou značku nebo už nějakou zaběhlou značku, ale jak by se měl jako začít propagovat, pokud třeba to nikdy nedělal, je úplně na začátku kompletně? Co by měl začít dělat jako jedna z prvních věcí, třeba prvních pár věcí? Tak pokud už víte, v čem podnikáte, tak za prvé nejvíc gratuluju, protože to fakt není sranda, to na to přijít. Jako jedna věc se cítí tu vášeň k tomu podnikání a druhá dá jít. najít to, v čem chcete podnikat. Jo? Takže to je jako wow. Takže pokud to najdete, jako jsem to tenkrát našla já s tím cvičení s kočárkem, Strollering, ano, tak to, co říkám, já jsem jenom říkala ten svůj příběh. Pořád dokola jsem neměla peníze na žádný placený reklamy, nic a vlastně tenkrát fakt jsem měla i takovou zásadu, že nebudu platit za reklamu. Prostě nebudu. Že to je tak geniální, že prostě nebudu. Jo? A samozřejmě mě lanařili různě a fakt, možná asi jednou jsem to zkusila na nějaký poster, nevím, prostě nevím, ale opravdu ne. A jak vám říkám, prostě televize, rádio, noviny, úplně prostě běžně. Ano, bylo to úplně na denním nebo týdenním, měsíčním pořádku. Tak. Takže zviditelňování, prosím, vypráskejte ten svůj strach z toho, zviditelnit sebe a své podnikání ze zákulisí. Každý behind the scenes, když skončí skvělý film, tak všichni chceme vidět, co ten herec, kde se přeřeknul, jak se spolu smáli, jak prostě to neuměli. Všechny nás to zajímá, takže tohle to zviditelňovat. Tomu já nejvíc věřím. Na sociálních sítích, prosím vás, vůbec se nebojte, když třeba máte jenom 3 lajky. Já vám zakazuju skončit kvůli tomu. Prostě úplně zákaz, prosím. Protože to, že někdo neklikne like, neznamená, že vás neviděli a že si vás nevšimli. A nevím, jak vy, ale já upřímně, já fakt lidi třeba občas jako sleduju a opravdu jim nikdy nedám like, protože prostě jedu takhle rychle, třeba. Nebo jako z miliony důvodů, to je úplně jedno. Ale přesto o nich vím a baví mě čím dál tím víc a když mě baví čím dál tím víc a oni si užívají tu svoji službu, ten svůj produkt právě tady z těch všech úhlů pohledu, tak mě baví a teprve tak začíná ten vztah. Jo, prostě chlapi, když nás balej, tak se taky musí chvilku snažit. Je to tak. No, tak. Ano. Takhle bych to přirovnala, jo, že opravdu, že prostě to, že máme krásné oblečení a minisukní pro vás a vy máte, já nevím, fáro, tak prostě neznamená, že jako si tě hned vemou, že jo, to prostě neznamená. Tam jako musí být proces. Tak. Takže to jenom chci říct, jenom podpořit těch málo lajků. Spoustu lidí to třeba odradí, protože se začnou srovnávat s hodně lajkama. A já fakt prostě ne, prosím, ne. Třeba u Strolleringu tenkrát, já jsem měla, nevím, fakt třeba u každého příspěvku 5 lajků, tak to jako hlavně Facebook byl v počátcích tenkrát, jo. Ale i tak, jako opravdu minimálně a opravdu to byla expanze, byla to velice úspěšná značka. Velice úspěšná. Takže, no a za mě zviditelňovat toto a překonávat ten strach z kamery, nebo ten strach není v kameře, ten je samozřejmě v palici a tak mu říct nazdar. Vystřel, já jsem teď tady u kamery a potřebuji se naladit na svou energii a tu chci ukázat, protože je božská, je nádherná a já miluju to, co dělám. Takže vlastně nikdy nepřestat, prostě zkoušet, najít tu svoji nějakou polohu, najít nějakou tu svoji jakoby energii a víceméně jakoby zkoušet a když se to prostě na poprvé, na podruhé, na podesáté nepodaří, tak prostě pokračovat dál. Tak jste nebyli autentický, fakt podle mě když se to nepodaří, tak to šroubuju z hlavy. Tak prostě následuju nějaký pravidla. Ale zase, já to říkám jako žena. Jo, Roberte, podle mě fakt vy muži, zase ty pravidla k vám podle mě jdou, nevím. Ale jako žena, když následuju, když vám teď řeknu pravidla storytellingu, toho umění vyprávět, když vám řeknu pravidla, jako ženě, když je řeknu, tak končí. Tak úplně bude mlčet do konce života a neřekne ani nic. Ne, opravdu, protože to je strašný. Já jsem si to četla, mám několik knih a je to prostě strašný. Vám mužům to asi hodně třeba pomůže, se rozdělovat tohleto. Ano, ale takže já jako s chlapem pracuji jinak a se ženou pracuji jinak. Takže žena potřebuje se naladit na tu, ale podle mě i muži, na tu energii, na tu pravost, na tu opravdovost. Ne na to, jak by to mělo být. To je, teď to víme všichni, ne? Takže my vidíme nějakého takzvaně profíka. Prostě, a já to tak, já pořád se s tím potýkáme, Roberte, já nevím, jestli, já pořád vždycky, když to vidím, tak prostě ten strach, vidíš tam, tak mi to tam začne, jo. Tak, já prostě jediný právě řeknu, vypal. Miláčku, vypadni, děkuji ti za to, že si můžu uvědomit sama sebe ještě o něco víc, vystřel, nemám čas. Být sám sebou a nebát se, projevit sama sebe. No. Ale hlavně přijmou to, jaký jsem, jako jo, že vlastně ještě jako fakt spousta zase žen se bojí té své pravé energie. Protože ta naše energie, Roberte, ta je hustá. Ta je hustá. A vaše taky samozřejmě, já to nechci takhle, rozumíš mi, ale tak prostě jo, mám. Takže spousta žen vůbec se jí bojí přijmout a pojmenovat. Jo, takže třeba domácí úkol, jako učitelka, můžu vám dát domácí úkol na závěr? Absolutně, absolutně. Tak zkuste si pojmenovat tu svoji energii. Ano. Co ti myslíš? A zkuste to udělat ještě přídavným jménem a podstatným jménem, jo? Takže třeba zářivá zebra. Wow. Dám příklad, jo? Třeba. A jaká je tvoje energie? To je tajemství, to já to nezveřejňuji. Nezveřejňuješ, ok, dobře. To ne, ale fakt neskutečně mi to pomohlo, když jsem si ji pojmenovala. A hlavně zase, nevím, jak umůžu, ale u nás žen těch energií je víc a různě se mění, že jo, v cyklu. Takže je taky dobré vědět, která zrovna dominuje. Protože když to víme, tak víme o sobě a to je to vědomí sebe a to je to sebevědomí a tím pádem potom je to tak snazší, o tolik snazší. A ještě vám poradím jedno cvičení, krásné cvičení, to je na závěr. Napište si své křestní jméno pod sebe, ano, takhle jakože... já jsem Edita, takže E, D, I, T, A. A k těm začátečním písmenům napište dominantní vlastnost, název, zkrátka slovo, které vám zvyšuje vibraci. Jo, takže já mám E, energie. Jo, D, dynamika. Takže takhle, a zkuste si to a klidně těch slov víc, protože podle mě určitě, jako ta zase tomu věřím, že ty jména mají obrovskou sílu a je fajn tohleto mít schované nebo takovýhle poklad mít v tom jméně. Takže zase geniální cvičení. Doporučuji. Takže máte dva úkoly a prosím vás, bude to podepsaný od rodičů, to je snad jasný. To je absolutně. A posílejte to potom směrem na www.edita.cz. Tak, do příštího pondělí všichni. Tak. Absolutně, Edita to všechno zkontroluje a rozdá známky. Ano. Edit, děkuji za tvůj čas, za tvůj vhled, za tvoji energii, která byla úplně parádní, já jsem si to fakt jako užil, nabila si mě, bylo to skvělé. Myslím, že jsme předali spoustu jakoby věcí, nějakou určitou hodnotu a já jsem se z toho jako moc těšil, z těch 40 minut. Pokud budete, přátelé, diváci chtít něco více, tak samozřejmě směřujte se směrem k webu Edity a Edita vám určitě v této oblasti může pomoct a tady tohleto video bude zveřejněno i na Životě bez hranic, takže se na něj můžete potom posléze podívat nebo na sociálních sítích samozřejmě bude běžně. Takže já ti děkuju, Edit, za tvůj čas. Roberte, já děkuju, moc děkuju divákům, že to vydrželi, že stávat neusnuli a no děkuju, vždycky je to krásný tohle. Takže zase se třeba to někdy zopakujem, měj se parádně a popřeju ti krásný večera a posílám pozdravy do Prahy. Jo? Děkuju. Naschledanou. Ahoj, hezký večer.